spadla, podívej se, Barborko. Hele, podívej se, jak spadla, hele. Nemůžu. Natáčím. Nemá čas. Má nespadla schválně. Mamko, jabko, povinně prej. Ty jsi spadla. Ty jsi spadla. Děkuju. No jo, jasně, aby náhodou. Počkej, jako dej si pohmi, dá tu misku, ještě já vem tak tohle polo. Misko, ty jsi mi vám komokrá nemocná. No. Onem. Onem, misku, že bude pojmeš zítra lyžovat. Já. S Radkem, jo, zítra. Tak, nastartuju bobík.